Ahoj, děti, podíváme se na stranu 32, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázku, vytvořte další úkoly a vyřešte je. K obrázku, aha, to je tohle, a to je jízdní řád, tratě z Brna do Prahy. Jsou tady nejenom příjezdy do těch stanic, odjezdy, to na jízdní řád patří, ale na každém jízdním řádu jsou ještě vzdálenosti, takže já. Ty vzdálenosti ještě trošku si přenesu tady na tu osu, abych si to mohl lépe, lépe představit. Takže v Brně ta trať začíná, Brno, no a když je tam začíná, tak to je 0 km a je to až do Prahy, to je jako Praha, a to je 257 km. Tak, a co tam máme za další? Je tady Tišnov, ten je na 32. kilometru. Potom Žďár nad Sázavou, takže Ž jako Žďár nad Sázavou na 88. kilometru. Přibyslav, P jako Přibyslav na 105. kilometru. Havlíčku v Brod na 121. kilometru. A ještě Kolín. Kolín, kolín na 190 pátém, 195. Pátém kilometru. Takže jsem si z tohohle udělal takovou osu. No a můžeme se pustit do jednotlivých úloh. Tak Ačko, jak daleko je z Brna do Tišnova? Vyměním si pastelku. Z Brna, B jako Brno. Do no, tak to je, to je jednoduché. To je vlastně těch prvních 32 km. Od 0 do 32. To je vzdálenost z Brna do Tišnova. Kdybych to chtěl počítat, od většího čísla odčítám menší 32 minus 0. No, rovná se 32. Takže z Brna do Tišnova je to 32 km. Jo, přesně tak. Tak jdeme dál. Bečko. Jak daleko je z Brna do Žďáru nad Sázavou? Tak to bude vlastně podobné. Z Brna, z Brna do Žďáru nad Sázavou. Takže to je tahle vzdálenost výpočet vlastně podobný. To je žďár nad Sázavou je na 82. kilometru. Takže 88. Pardon, 88 minus 0 rovná se 88. Takže žďár nad Sázavou je od Brna vzdálen po té trati 88 km. Z Brna do žďáru nad Sázavou je to 88 km. Výborně. Tak vyměníme pastelku a jdeme na další C. -čko. Ještě si tady zapneme tušku, posuneme, jak daleko je z Tišnova do Kolína. A pozor, takže Tišnov, to je jako Tišnov, až do Kolína. Aha, takže to je tahle ta vzdálenost. Takže už to není od nuly. To je jako kdybychom měli tady celé, tohle to známe, to je 32, a tady neznáme, tady, tuhle tu část. Takže od toho kolína 195 odečtu 32. kilometr Tišnova, no a dostanu vzdálenost z Tišnova do kolína. Tak, rovná se, to bychom mohli v hlavě. 195 minus 32, minus 30 je 165 minus 263. Podíváme se na C z Tišnova do Kolína je to 163 km. Tak, podíváme se na další D, zase si změníme pastelku a jdeme počítat. Jak daleko je z Havlíčkova brodu do Prahy? No tak z Havlíčkova brodu do Prahy. Aha, do Prahy, to je sem. Takže tato vzdálenost. No tak podobně. Od, té, od toho většího, 257, odečtu 121 a to zvládneme to v hlavě. Myslíte, že ano? Takže 157 minus 100. 257 minus 100 je 157. Já už jsem říkal výsledek. Minus 20 je 137 minus 1, 136. Tak. Kontrola, jestli jsem se nespletl. Z v vrodu do Prahy je to 136 km. Výborně. Ještě tady máme Ečko. Takže znova přepneme třeba na tuhle tu barvu. Tušku. A jak daleko je z Brna do Prahy? No z Brna do Prahy, no to nemusíme vůbec počítat. To je jasně, to tam bylo, když se podíváme na ten jízdní řád z Brna do Prahy, to je tohleto číslo. 257, kdybych to chtěl počítat, 257 minus 0. Rovná se 257. Nemýlím li se. Ečko, tak tady, jasný. Tak a dostali jsme se k úloze F. kolik minut, a pozor, trvá cesta z Brna do Tišnova. Tak to se musíme vrátit tady do toho jízdního řádu a je to z Brna, takže odjíždíme z Brna a jedeme do Tišnova a tam musíme přečíst příjezd, čili 14.20 odjezd, 14.46 příjezd, takže 14, 20 to vyjíždí z Brna a v Tišnově je to 14:46. Takže je to pořád kolem druhé hodiny od 20 do 46, takže 46 minus 20 od těch vyšších minut, ty menší, rovná se 26. Tak, a já říkám, že to trvá 26 minut. Ano, tady je to ještě trošku jinak zapsané. Si myslím, že jsem to napsal trošku jednodušej. Tak, a G poslední. Dlouhá slovní úloha. Kolik minut trvá cesta z Kolína do Prahy? Takže pozor, zase se podíváme sem. Z Kolína odjezd 17.10. Do Prahy příjezd 18.02. Takže to si musíme pamatovat. Takže z Kolína to jelo 17.10 a do Prahy to přijelo 18.02. A pozor, takže tohle to musím trošku vyřešit pomocí logiky. Tady mezi tímhle tím je 18.00. 18, 00. 17 17.10 a do 18. kolik minut mi trvá? Tady vím, že hodina má 60 minut, takže do 10 a do 60 chybí 50 a od 18 do 18.02 jsou 2 minuty. Takže asi takhle bych to vypočítal úvahou. 50 plus 2 rovná se 50. 52. Takže z Kolína do Prahy to trvá 52 minut. Tady je to malinko jinak, ale dostali jsme se ke stejnému výsledku. Výborně. Takže úlohy jsme vyřešili, no a vy můžete počítat různé vzdálenosti mezi zastávkami, jak je to daleko, a nebo můžete, jak to dlouho trvá z jedné stanice do druhé. Myslím, že je tady mnoho možností pro další výpočty.